Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jmenuji se Jaroslav Palát, jsem předsedou představenstva akciové společnosti Probos Plus, která byla jednou z prvních společností, která vstoupila na trh Start, pokud se nemýlím, už před 3 lety, možná 2. Čas letí hrozně rychle. Pro ty, kteří trh Start sledují poprvé nebo tuhle relaci a o Probosu nic nevědí, Probos Plus je společnost, jejíž kořeny sahají až do poloviny předminulého století, konkrétně do roku 1867. Od 20. let 20. století se zabývá výrobou obuvy na jednom a tom též místě ve Slavičíně, samozřejmě prošla určitým vývojem, z těch původních budov už dnes bylo nic, nicméně zůstal a zkušenosti kolegů našich zaměstnanců. Společnost Probos Plus je jedním z velkých středoevropských výrobců obuvy v segmentu pracovní, military a v současné době rozvíjíme i outdoorový segment. Co se nám podařilo v letošním roce, na lehkém roce podotýkám, získali jsme ochranu známku prověřeno v poušti, kterou uděluje Karlova univerzita za obuv, kterou už řadu let používají naši egyptologové pod vedením pana profesora Bárty v Egyptě. Využili jsme lockdownu pro to, abychom, nebo respektive lockdownu, rychle naše rozhodnutí spustit 3D aplikaci pro měření chodidla zákazníka prostřednictvím smartphonu a na základě toho jsme schopni zákazníkovi poradit při výběru správné velikosti obuvi. Na začátku roku jsme instalovali nový, troufnu si říct, v Evropě nejmodernější vstřikoli z italské firmy Stema. A to v prezentaci není. Otevřeli jsme, nebo respektive zrekonstruovali jsme do moderního designu a otevřeli jsme podnikovou prodejnu u nás ve Slavičíně. Ze zakázkové náplně je významná zakázka pro policii České republiky v hodnotě 130 milionů bez DPH pro roky 2020 až 2023. Já osobně si velice cením rozšiřující se spolupráce s Karlovou univerzitou. Uzavřeli jsme dohodu s lékařskou fakultou, konkrétně druhou lékařskou fakultou, na vývoj a testování obuvy pro zdravotníky. A dneska jsme se dohodli na předběžné spolupráci s matematicko-fyzikálním fakultou na to, že se pokusíme společně vyvinout nějaký sofistikovaný automatizovaný nástroj na vyhodnocování výsledků získaných aplikací, tak abychom zákazníkovi byli schopni tu informaci dávat v reálném čase, nikoliv jako dnes do 24 hodin, protože zatím to vyhodnocujeme ručně, v podstatě intuitivně. Úspěšně plníme zakázku pro švýcarskou armádu, se které jsme měli trošku obavy, protože nároky švýcarské armády jsou extrémně vysoké, ta bota je složitá, ale máme dodáno první řádově čtvrtinu kontraktu a zatím bez problémů. Co se týká hospodaření oproti plánu, čísla si můžete přečíst na obrazovce, já jenom k tomu slovní komentář. Jako všechny firmy, nebo takřka všechny firmy v republice, jsme byli postiženi lockdownem, zejména z toho důvodu, že byly uzavřené základní školy a mateřské školy a tudíž, protože převážná část našich zaměstnanců jsou ženy, tak zůstali doma se svými dětmi, což byl jeden problém. Pak samozřejmě jsme měli řadu problémů s obstaráváním materiálu a komponentu z Itálie, kde ta situace, nebudu se k ní vracet, prostě všichni víme, že byla špatná. Nicméně tohle všechno jsme, myslím si, překonali. Máme vždycky k dnešku pár zaměstnanců v karanténě, ale s tím si dokážeme už poradit, takže pokud nepřijde nějaký další výrazný zásah, zejména v oblasti školství, což je, neumím to dneska predikovat, uvidíme, tak bychom neměli mít žádné vážné problémy na straně výroby. Druhá věc je dopad na naše zákazníky. Pocítili jsme výrazný propad řádu okolo 20% na trhu pracovní obuvy. Je to zejména spojeno s tím, že velcí zákazníci, kteří využívali agenturní pracovníky,
tak se těchto zaměstnanců zbavili a to byl velký, velký odbytový kanál. Nicméně zatím ta situace není tak strašná, jako byla za předchozí finanční krize, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Proto výhled do konce roku je, řekněme, teď to nechci nazvat věštěním z křišťálové koule, na to už ten konec roku je docela blízko, už asi dokážeme odhadnout. To rozmezí, o kterém se tady bavíme, v tržbách 310 až 340 milionů, zisk přes zdaněním 25 až 30 je daný tím, že zatím nemáme potvrzenu pro čtvrtý kvartál zakázku od armády České republiky, to znamená, hrozí tady riziko, je to tedy zakázka z již získaného tendru, čekáme už jenom na objednávku, pokud ji získáme až začátkem příštího roku, případně někdy na konci 10. měsíce, tak už nespadne do tržeb letošního roku, ale přesune se do tržeb příštího roku. Takže to je ten rozptyl, je způsobený tou neznámou v této zakázce, jinak v tom odhadu už je zakomponovaný i očekávaný propad na trhu pracovní obuvi. Co se týče výplaty dividend, to asi naši akcionáři zajímá, protože od začátku se prezentujeme jako dividendově orientovaná firma. Omlouváme se za to, že jsme dividendu nevyplatili v letošním roce, nicméně společnost je finančně stabilizovaná. Dividenda, respektive zisk loňského roku je v nerozděleném zisku a my počítáme s tím, že v průběhu příštího roku vyplatíme dividendu jak za loňský rok, tak i za rok letošní. Z mé strany asi všechno, já nejsem přítelem dlouhých řečí, takže děkuji vám za pozornost a zachovejte nám prosím přízeň. Děkuji a přeji pěkný zbytek dne. Naschledanou.